Minule jsem jen tak tak utek Montymu. A na konci jsme ho tam tak trošičku zelektrizovali. Tak já už fakt jenom doufám, že od něj bude pokoj. Vidíte lidi další videjka, dneska tady máme lidi další pokračování na Five Nights at Freddy's Ruin DLCčko. A hned lidi dneska pokračujeme tam, kde jsme skončili minule, protože já jsem teďko teda sice musel odehrát zase znovu tu část s tím Montym, ale jde o to, že my se nacházíme momentálně v lokaci, která nebyla nikdy dostavena. Což mi na jednu stranu přijde, že je strašně originální. Vlastně já jsem se teďko tady jakoby přečetl. Vidíte sami, jak když máte menu, tak tady máte napsáno, že právě they never did finish the Foxy Lockride safety concerns. Což znamená, že prostě nikdy to tady prostě nedodělali a tohoto měla být úplně kompletně celá nová atrakce, která se měla jmenovat Foxy Lockride. Což je docela fakt jako zajímavý, jako že tady měla být ještě nějaká nová jako takováhle atrakce. Bohužel teda nikdy se k tomu jako nedostali, ale koukám, jak je to tady kompletně zavřený, což je zajímavý. No nic, dneska teda samozřejmě tohoto tady kompletně budeme celý procházet. Já jsem hrozně zvědavý, kam nás to dneska zavede a co a jak tady dneska se samozřejmě bude dít, takže doufám, že tady na mě zase něco nevyskočí, nebo třeba jestli ta Roxy, že jo, tady najednou nevyleze. No, jako uvidíme samozřejmě. Pokud se ale dnešní video lidi bude líbit, budu moc rád, když hodíte like a když třeba i se podíváte na můj merch, třeba máte popisku videjka, anebo se ještě tak mrkněte na můj Instagram a hodíte mi tam follow. My jsme teďko jdu teda po tý, ne, skluzavce, no jako by jo, skluzavce. A ty zvuky jsou docela jako děsivý, jak kdyby to tady mělo na mě nějak za chvilku spadnout, to je takový docela jako naprd. Aha, tudy, ok, tak vylezem nahoru po tomhle tom žebříku. No a jako těžko říct, kam se jako reálně dostanu, tě, tak tady nevidím ani prd. Počkej, kde to jsem? A, dobrý. Jestli se nebyl jistý, kudy mám teďko jako samozřejmě jít. No dobré, hele, takže proč je tady zase robot? Dobrý, já, bez legace, já jsem si na Ferra teď myslel, že ten robot se zase otočí a bude mi něco nutit, jako většinou to bývá, že návem si mapu, nebo jak to tady byl ten tehdy, že návem si, vem si tu, vem si masku, tak ty vole, já jsem se selek. No, doufám, že tady prostě nic takovýhle podobného nebude. Jo, co hustí, jak to už spočítali s tím, že jak tady bude ta atrakce, že tady budou mít takovýhle sedačky. Jako mají to hezky udělaný, teda ne, že ne. Tady, ale tímhle tím směrem to teda vypadá, že bychom se teda asi měli dostat teda na ten raceway. No, bohužel, zatím se tam k tomu moc jako nedostáváme. No ale, jdem dál. Proč si furt nemůžu vzít tu masku? Já jsem na to úplně totálně zapomněl vlastně, co se stalo minule, jako by s tou maskou. Ona se nějak porouchala vlastně, už si to teď moc nepamatuju. Pojďme tudy. Kde to jsme? A! Už si můžu vzít masku! OK. Gregory? Gregory! I made it to the raceway. Are you OK? Gregory se mu se ozývá. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway. Jo, dobré, máme se teda dostat víc do toho raceway, ale já teďko koukám, všimněte si těch barelů a jakoby, že tady mě přišlo, když jsem měl tu masku na sobě, takže tady bylo něco vylitý, jo, třeba čušte na to, jo, teď to teďko vypadá, kdyby tady byl prostě hologramovej, jak to říct, no, něco vylitýho, takhle to řeknu blbě, jo, což je trošku jako divný, nebudu jako lhát, tady máme nějaký automat a jinak vůbec nic, tak já se teďko teda momentálně teda jako sundám, protože to momentálně teda jako nepotřebuju žádnou masku, tak jako nechci to teď mít na sobě, takhle to rovnou jako řeknu. Hele, dej si mi můžou otevřít dveře. Co tu najdem? Počkej, já si vezmu tohle. A bonus, myslel jsem si to dobře, takže seber si bonus. Co to je? AR Moon Mask. Dobře, máme novou masku. Samozřejmě máme tady tohohle týpka, který jsme zase mohli vypnout, ale tak to už mi je jako jedno, když jste se mi celou dobu nevypínal, takže asi tak. No a kam jdeme dál? To vypadá jako, že kdyby tohle to už mohla být nějaká ta opravna těch motokár. Ty vole! Do you need assistance? Do you need assistance? Do you need assistance? Nepotřebuju nic. Be quiet. Přesně tak, buď sticha. Bože můj, musel ale na mě teď zase takhle vyskočit. To je... Ah, bože. Počkej, já si vezmu masku. Nikdy nevíte, co tady narazíte, že jo? Tady teda není vůbec nic. Je to radši vždycky rád jako prohlídnu. Že aspoň třeba vím, že jestli já jsem mohl nikam jít, že jo? Ale momentálně mi přijde, že teda nemůžeme nikam, ale... Proč mi přijde, že tamhle zatím už je teda ten raceway? Počkej, já to obejdu. Vypadá to, že už jsme opravdu u toho raceway. Už jsme u té lokace? Pojď tudy, tady máme zase motokáry, jasně. Tady za rohem.
Tohle není ještě Raceway, nebo je to Raceway? Počkej, tohle je už Raceway! A proč je to tam úplně kompletně vydemolovaný? Počkej, dej si masku. Oh. Tak to je divný. Tohle je extrémně divný, ale to je to závodiště. Jo? Už jsme konečně tady. Ok, sundej si to. Já tady zapnu tohleto ještě, jo, nějak to tady teda samozřejmě zase naheknu. Konečně jsme se lidi dostali teda do Roxy Raceway. No já jsem teda hodně rád, protože konečně za celou tu dobu, sem jsme se měli celou dobu dostat. Takže já jsem strašně zvědavý, co se tady reálně potom bude dít. Tak, pomalu jistě to tady teda samozřejmě naplním, musím to teda naplňovat asi nejspíš postupně, protože mu to jede celkem rychle, dobrý. Počkej. Co to bylo zase za zvuk? Slyšíte to? Ona to je Roxy! Ne! OK, no tak počkej. Maska? Po což já budu asi musím si dát pozor. Na to, aby mě Roxy nenašla. Kurňa. Ona je tady! Ona je tady! Jde a hodně creepy. Bez legace, ta Roxy je tak creepy. Jo, jasně. Ne. Ještě ta kravina. Musím se říct, že ta Roxy vypadá extrémně divně. OK, Roxy je teda momentálně teda tady. Já ji vlastně můžu zavolat někam, já jsem to úplně totálně zapomněl. Roxy je tam. OK, já bych ji možná teoreticky mohl zavolat tady. Dobrý. Odešla. Ale ona odešla, ne tím směrem, co bych já zrovna potřeboval. Já jsem trošku očekával, že ona... Kurňa, doufám, že mě neuvidí. Ne, nech mě bejt, počkej si, já zajdu sem, tak. Znova to zkusíme, jo? Zkusíme teda zavolat znova. Já možná vím, proč tady nešla sem. Dobrý, ona odchází. To se teďko nebyl jistý. Já vím, proč nešla sem, protože tady to je zavřený, že jo? Tak já ji musím nahnat sem. Šla sem. Tak, počkej. Kurňa. Teď si nejsem jistý, kudy ona půjde. Prosím, obejdi to... Ty vole! To byl nějaký rychlý redník, byla tak 2 metry ode mě, tři. A najednou instantně na mě vyskočila, já jsem se lek jak sviň. Jsem to nečekal, že už na mě hečko instantně vyskočí, ty. No tak, dnešek bude teda celkem porod. Dobrý, ale tak aspoň vím, že já ji teda mám obejít takhle nějak teda jako skrze tu pravou stranu a ne přes tu levou. Jo, ona vždycky evidentně půjde přes tu levou stranu, takže já musím tou pravou stranu tam nějak teda proběhnout a... Snad mi to půjde. Hele, tentokrát teda nebudu řešit nějaký interkom, jo, protože evidentně ten... No, ty vole, vláda, i sem. Kurňa, počkej, tak nebude dobře, dáme Ečko. Překlikni si to na tuhletu kameru. No, ale jde tentokrát tudy. No dobře, tak jinak. Já si počkám a ona podle toho, kudy ona půjde zpátky, tak já půjdu tou druhou stranou, jo? Bude to to nejjednodušší, co může být, jo? Schválně. Počkej si. Aha, jde tudy. Ty vole, zase? Jak je to možný? Dík, ona je ode mě takových 10 metrů. Co to je za blbost? Jako já možná chápu, jako že opravdu jako ta Roxy mě prostě viděla na dálku, no tak mi instantně prostě to tam hodilo, že... Ne, já už vím proč. Já jsem automaticky dal shift a jakmile jsem ho stisknul, tak automaticky ona po mně vystartovala. Prostě... Že už o mě ví, no tak prostě ani se nebudu schovávat a prostě tě jenom seberem. Takže máme tady být momentálně teďko stealth. Co už mám dělat, no? OK, já ji teda zase naženu teda tam do nějakého toho rohu. Jde teda teďko tímhle směrem. Dobře, já půjdu tímhle směrem. Nikam to hnat nebudu, doufám, že ona teda samozřejmě za chviličku odejde, prosím. A nebudu tentokrát ani běhat, jo? Doufám, že se mi to... Aha, dobrý. Teď se mi to daří lidi, dobré, je to v pohodě. Tak a... help? Počkej, Erko. Můžu projít těma... Jak mám projít vlastně? To si jak srandu, ne? Jak to mám teď udělat? Počkej, já už asi vím.
já potřebuju, aby ona mi to otevřela ty dveře. Takže já musím dát teda kameru sem. Interkom. Tak. A já to ačkám tady. Ona mi prorve ty dveře. Nice. OK. Takže já teďko můžu jít dál. Chápu to dobře, teprve teďko, až teprve můžeme jít dál. Jenom kde je ta Roxy teď? Jej, teď neslyším. Ona tu teď není. Co to je za kravinu? Jak to, že tady teď není? Počkej, dej si Erko. Proč tu teď není? To je trošku divný, ne? To mě přijde extrémně divný. You can't hide forever. She hasn't found him yet. I better find him first. A jako dá si. Prostě nemůžeme se schovávat do nekonečna, nebo my ne, že jo. Gregory, má hledá furt neustále toho Gregoryho, protože on jí připravil o ty oči a podobně, že jo. Takže vůbec se rádi nedivím, nebo já jsem jí teda připravil o ty oči, že jo. To bylo tehdy sranda celkem. OK, ona teda chodí za sebou momentálně tady, tak já si já samozřejmě sundám masku, joha. Já ji musím mít celou dobu. OK, no tak proč ne, no? Takže hele, máme ji teda tady. Jaj, počkej, no tak... Jako, počkej, jak si ji mám teďko schovat? To, co zase? Jo, hele. Interkom dáme sem. Už tam teda jde tím směrem. Já zase potřebuji, aby nám zničila další dveře, že jo? Teďko je to takhle udělaný. Pojď sem. Pojď sem. Běž tam za ním, bože můj. Kurňa. Erko. Dobrý, teďko bohužel teda, ne že ne, docela naprd, protože teda musíme být v tom ARku, jo. Co jiný nám teďko zbyt, nebo tam je furt. Erko, kurňa moje, přímo vedle mě, bože můj. Ši, ještě tahle ta blbost tady, to mi tak fakt chybělo. Dobré, já jsem se teďko teda zapl znova, a ona teda, co je? Dobrý, už jsem si říkal, že se je co dělat, jo. Tak, já potřebuji teda jít zase nahrát momentálně teda tím směrem. Ona teďko tam jde, ano. Tak. Dobrý, je teďko tady, teď ji naženu sem. Ona projde. A rovnou k těm dveřím. Proti těma dveřma, super. Tak jo, dej si Erko. A jdem teda konečně teda za ní, jo. Teda doufám, že samozřejmě ona odejde. Dál zase, tím směrem. Prosím. Erko? Dobře, projdem. Je zajímavý, že i ona mohla tím pádem projít teda tím ARkem. To je až trošku jako divný, nebudu lhát. No, tady se fakt dějou divný věci, jako, nebudu tady jako o něčem takhle kecat. Hele, dobré, tady se nic nenachází. No, počkej, jestli Erko? Nejte něco? Nějaký bonus? Ne. Nejde vůbec nic, dobré. Sundej si masku a jdem pokračovat dál. Musíme furt jít do Roxy Raceway, nebo furt neustále jako pokračovat. Ty vole, ty co se docela dost, co to? No! Proč se to samo zaplo? A hlavně mi to zavřelo cestu. Co to je za kravinu? Já se to vykašlu. Já se to vykašlu. OK, tady máme další možnost, co můžeme hacknout, jo, tak pojďme to zase hacknout, jo, pojď na pohodu. Tak, prosím tě, nejdřív dej tohle. Dáme to docela jako až daleko, protože koukám, že ještě je docela jako dost, než se to samozřejmě zase tady nějak, no, než tam dojedu, tak už to zase tam není, bože můj, dělej. Trvá ti to, šup, takhle, tak, teď to doplň, tady to doplň, a dole, dole, rychle, rychle, máme to, super. Easy, tohle to by bylo. Yeah. Ona si uvědomila, že to není Gregory. Nice! Ona mě nechala. Což znamená, jako, že je hodná? Nebo jak to mám jako chápat? Nebo jako cca trošku to na to jako teďko mu teda vypadalo, jako nebudu lhát. Tak... Gregory! I'm in Roxy Racers! Say something! I can hear you. Can you hear me? Yes, I can. What happened here? It looks like the whole place fell in. Something tunneled out, broke everything.
hell I'm stuck here? Je trošku divný, ne? I really think I need to go get help or call the police. What? How is that supposed to help? There's no time. Fine. Am I even close? Where are you? This place is huge. Down there. Single under the raceway. Under the raceway. Helpy, how do I get down there? Okay, když mi pomůže Helpy, to je security lockdown. Aha, tam je to zamknutý úplně kompletně, jo, chápu. Co je něho další ještě? If you want to save your friend, you have to shut down the remaining security notes in Bonnie Bowl and Phaser Blast. Jaj. Takže my se musíme dostat do těch dvou dalších lokací, tam vypnout právě zase další ten security note a potom se můžeme vrátit sem a jít teda do nějaký ty děury, kde je teda evidentně zavřený Gregory. Okej, dobře no, ale teda ten Gregory je furt stále takový jako hrozně podivný, jako jak kdyby nás spíš tam chtěl natáhnout, jak kdyby to byl prostě úplně kompletně někdo jiný. No a nebudeme to řešit, že jo, co se dá jako jinýho dělat. My se teda musíme dostat do těch dalších dvou lokací, což bude asi náplň asi až jako dalšího videjka, protože dneska jsme teda konečně dodělali Roxy Raceway, pokud si teda kouknu sem, jo, to už nás vede teda kompletně někam jinam. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, jako furt mě ta hra hrozně baví a hrozně se zvědavě, jak to celý kompletně dopadne a co tady ještě za další ty tajemna se nám vysvětlí. Hrozně se na to těším. Uvidíme se lidi příště a zatím, čus.